just so good. So good. Yeah.
Vyhlášení jednoho jediného člověka, protože v Kubatoře do 2000 kubíků ještě Kuba. Vidíte, otec se synem a nejrychlejší skladovník 60.
Miro Konopka ztrácí 28,735. Vyrovnaná dvojice, na čtvrté místě dvojka. Andrej Levandovský.
této chvíli přichází předat ceny výkonná ředitelka brněnského Masarykova okruhu paní Ivana Ulmanová. Na počest tří nejrychlejších zjelka Masarykova okruhu. Druhé místo dan suchý vítěz Andřej Lewandowski. I teď nám zazní zjelka Masarykova okruhu. A vítězem startovní 20 Michal Matějovský. Na počest tří nejrychlejších zjelka Masarykova okruhu. Mistrovství České republiky. Tak, Michal Matějovský nám to celé tady. Tak já narušil, dobře. Jako malý. Tak. Pěkný chlapci. Tak, výborně. Třetí místo Attila Márta. Druhé místo Denis Vašek, první místo Michal Matějovský.